To je nějaký zvláštní. Baze SCP neodpovídá na naše žádosti v kontrolu. Tak, máme tady nějaký havarijní signál z baze SCP. Prý, že se tam stál nějaký poplach a žádný personál neodpovídá. Buď zase kvůli tomu počasí, protože ta baze je v horách, oni ztratili signál, anebo se tam prostě něco stalo. Každopádně dispečink nás vyzývá k tomu, abychom zkontrolovali, zdali mají všechno v pohodě, protože na každou výzvu musíme reagovat. Což, taky je tady level bezpečnostního opatření 1, to znamená, že budeme moci s sebou vzít nějaký zbraně, protože nevíme, jestli třeba je nepřepadli teroristi nebo něco takového. No což, tak prosím paní do zbrojírny, jo, jsem tady dneska se svojí kolegou, s Anet, a jo, budeme moci vybrat vlastně vybavení, které vezmeme na tu nebezpečnou bázi SCP. Právě teď jsme tady s Anet ve výbavě městských policistů, to je právě ta základní výbava, ale pokud dáte samozřejmě 2000 lajků, tak potom máme tady zlepšení jako státní policie, zasahová služba, což máme tady už celou výzbroj, dokonce i plynovou masku, a taky nejlepší armádní výzbroj za 6000 lajků, kde je tady libový akačko, granát, nabojníčky a taky armádní výzbroj, která je taky z velmi dobré kvality, takže ještě jednou můžete prohlédnout tohoto vybavení. Pod minulým videem bylo 2000 lajků, takže právě jsem tady odemknul státní policii. Už můžete vidět, že rovnou mám teď jinou uniformu, než má samozřejmě Anet, jo, dej si to na druhý slot. Ty budeš mít tu základní, ty budeš mít pistoli, služební průkaz a já tady budu mít, hele, tady tu dobrou M4, takže pa. Ježiš, to si děláš srandu jako, a já tady musím mít takovou malinkou zbraň, prosím, to no, jen se ještě podívejte, jaký tady rozdíl v té uniformě, to je taky celkem hustý a pokud chcete vidět, jak bude vypadat zasahovka nebo armáda, tak určitě budete muset to odemknout pomocí těchto lajků. Tak jo, fajn, tak vyražíme na tu misi, pojďme. No a ještě předtím, než začneme, že jsem dokončil e-shop, kde právě teď budete moci zakoupit můj oficiální merch. A pouze tento týden ke každý věci značky Romin budete mít unikátní dárek, který už potom nikdy nebude dostupný. Tak a máme veškeré věci značky Romin v košíku. Pokud na mým shopu nakoupíte věci na 1000 korun, tak dostanete dopravu zdarma. To znamená akce na Minecraft pošáčky. Když takovýho pošáčka přijete do košíku, tak se vám tady objeví doprava zdarma. A když odečteme dopravu z celkové ceny objednávky, tak máte pošáčka jenom za 100 korun. Což běžně na jiných shopech to stojí 300, 400 a dokonce i víc. No a taky samozřejmě se nemusíte vůbec ničeho bát. Pokud by se vám cokoliv nelíbilo, tak máte možnost do 2 týdnů všechno vrátit a vrátí se vám peníze. Takže vlastně pohoda. Odkaz naleznete tady na obrazovce a taky v popisku videa, anebo jenom napište roamin.cz. Je to velice jednoduché. Tak první, to je druhý, právě jsme dorazili na místo a zkoumáme místo samozřejmě činom. Za chvilku vám poskytneme další informace. Tak, konec. Tak jo. Vypadá, že právě myslíš, že nás vidí, když jsou tu ty kamery? Vypadá, že... Počkej, nestřílej, sakra. Co když tady je personál? Co když to bylo jenom falešný poplach, jo? No samozřejmě vyzkoušet zbraně musíš, jo? Jinak tady vlastně se můžeme ozbrojit. A... Dobrý, fajn. Vypadá, že security systém tady ještě pořád funguje. To znamená, že pravděpodobně ta baze je ještě funkční. Jo, odsud právě postoupil ten vlastně poplach, že něco se tady stalo. Takže někdo stihl tady právě nás zavolat. Tady máme svoje hezké autíčka, no což, pojďme tady davnitř. Dveře jsou tady rozbité a právě na místě zatím nevidím žádné následky terorismu nebo trestního činu. Tak, podíváme se tady o kousíček dál a vidím tady právě krev. To bychom už měli doložit na dispečing. Tak, hele, vypadá, že tohleto místo je nebezpečné, takže můžeme právě nabít zbraně. Tak, zbraně jsou nabitý a můžeme pokračovat. Ah, sakra, na místě je mrtvola.
Takže tahle ta báze byla asi obětí nějakého teroristického útoku, anebo co se vlastně mu stalo? Pojďme to tady přečíst. Tak. Poplach v laboratoři. Mutanti jsou na svobodě. Jediný lék je v laboratoři. Tak, nevím, jestli těm zapiskům vůbec máme věřit. Vypadá, že to byl asi nějaký pracovník, co stihl vlastně z té báze utíct. Dobře, fajn. Tohle asi bude stačit k tomu, abychom už měli něco doložit na dispečink. Tak, jedu rychle k autu a ty zatím stůj tady. Tak, jdu pro vysílačku. První, to je druhý. Máme na místě jednu mrtvou. Cože? Není signál. Sakra, my jsme ztratili signál s dispečingem. Tak. Co budeme dělat? My jsme ztratili právě signál. Nikdo neodpovídá. To se mi už teda nelíbí. Tak to je ale špatný. Jako já bych zajela zpátky, ale to je strašně daleko, takže... Asi to prozkoumáme, no, ne? Hele, musíme prozkoumat. Jestli nějaký personál přežil, tak samozřejmě v našich povinnostech je ho vlastně osvobodit. Pokud z místa odjedeme a kvůli nám umře personál, tak samozřejmě víš, co nás čeká. Vězení a podobně. Hele, máme tady další krvavou stopu. Nevíme, kolik je obětí na místě, ale tohle bychom měli naložit. Hele, prosím tě, u nich v laboratoři určitě musí být nějaký call centrum, odkud můžeme všechno doložit na dispečink. Myslím, že ty vysílačky už tady fungovat nebudou, protože jsme daleko v horách. Tak, otevřeme okno a můžeme, hele, možná dokonce ten týpek jenom spadl z okna, protože samozřejmě na místě nejsou žádný zbraně, náboje. No a taky nejsou následky, že by prostě byl popíchaný nožem. V podstatě je jenom mrtvej, takže nevíme, co se mu ale stalo. Ale proč by tam zase psal ten, že jo? No hele, to je jenom jeho biografie. Pravděpodobně, já vím, že oni tady dělají nějaký ty strašidelné výzkumy a že se tady fakt mohlo něco stát. Počkej. Já jsem tam něco viděl v mikrovlnce. Ne, počkej, tady není mikrovlnka. Ještě jsme tady prozkoumali to poslední patro. Jo, spadal přímo odsud, pojď sem nahoru. Tady je právě to otevřené okno. Jo. A tady vlastně je dostatečné výška, aby mohl spadnout a zlomit sobě vlas. Takže možná to byla jenom sebevražda. A taky v mikrovlnce našel jsem asi jeho osobní věc, je to jeho kartička s přístupem do té laboratoře. Takže můžeme se koně vydat i do té laboratoře a zjistit, kde oni tady mají ten call centrum. Musíme se nutně spojit a zavolat sem posilu, protože jestli tady jsou nějaký teroristi nebo se tady stal nějaký havarový poplach, tak samozřejmě oba to nevyřešíme. Tak, nasedneme do auta a pokračujeme dál k té laboratoře. Tak, co se tady vůbec mohlo v tady tom stát, že jo? Co se tady vůbec mohlo stát? Nikdo to netuší, nikdo to neví. Tak jo. Přijeli jsme tady. Jo, počkej, první, to je druhý, ne, ta vysílačka tady prostě nefunguje, sakra! Proč nám nemůžu vydat lepší vybavení? Tak, použijeme tady tu přístupovou kartu a dostaneme se tady do laboratoře. Vypadá, že zatím tady nejsou žádný krvavý stopy a mohli jenom ztratit signál, takže pojďme se ujistit, jestli to někdo tady je. Já jsem někde četl, že ten personál tady vůbec skoro nechodí ven. Ale hlavně drž tu, že jo, zbraň v ruce, že jo. Kdyby náhodou, nikdy nevíš. Kdyby náhodou, dobře, tak jo. Radši ta zbraň bude připravená, jo, jakož ne, tady, tahle to, ne, takhle tady nahoru. Myslím, že tady vstup do té laboratoře je tady. Samozřejmě tam byla jedna mrtvo, to znamená, že právě už můžeme vyndat zbraně, aby to patrní, ale fakt nevíme, co se tady stalo a jo, máme to tady. Vstup do laboratoře, tak a ten výtah. Tak jo, jedeme dolů. Tak, super. Tak. Vstoupíme sem. Počkej, zkontroluj si ten výtah, jestli je funkční na zpáteční cestu. Když se nám tady bloknou výtah, tak to by ne... Počkej, jo, funguje, dobrý. Že jo? Dobrý, jde to. Otevři mi, prosím. Tak jo. Děkuji. Tak, pokračujeme dál. No, musíme tady samozřejmě najít někoho, kdo tady přežil a... Pojďme tady najít personál. Sakra, co se tady stalo? Zavřel jsi mi dveře. Já ti nemůžu pomoct. Sakra, co to je? Rychle, pojď sem. Jo, děkuju. Mě teď napadla nějaká kravina mě tady právě teďkonc napadla. Co to sakra bylo? Aha. To je asi tady ten mrtvý týpek, co to je. Já bych rychle radši, ne, aha, ten tady leží, že? Sakra, halo, je tady někdo vůbec? Co se tady sakra stalo? To jsou nějaký mutanti? No, to jsou počítače, já zkusím napsat na tu, ne, on nefunguje. Oni žádný nefunguje? Nemáme přístupové kódy a vypadá, že oni tady ztratili elektřinu a že celá ta baze funguje jenom na havarijním osvětlení.
co se tady mohlo stát? Hele, pokud tady někdo přežil, musíme ho nutně osvobodit, protože já tady slyším nějaký zvuky. Hele, tady někdo dokonce křičí, pojďme. Aha. Nesmíme tady nechat nikoho to. SCP-131. Vypadá, že oni tady dělali výzkumy a stal se poplach, který asi vypustil právě ty objekty, které oni tady střežili. Sakra, tohle musíme nutně doložit na dispečink, jinak... Sakra! Zase, další mrtvola! Zase mi zavřel dveře! Dobři. Ježiši, pojď sem, nesmíš tady zůstávat sama. Bože, viděla jsi to? Co to sakra je? Tam se něco hýbe. Já bych tam radši nechodil. Aha. V žádném případě. Já myslím, že se to proti nám rozběhlo. Tam jsou právě tyhle ty... Teď oni tam žerou... Si děláš stranu, teď oni tam žerou personál. Počkej, máme tady další záznam. Jediná záchrana je lék, který se nachází v laboratoři na posledním levelu. Takže prostě proti tomu není vůbec žádná záchrana, pouze jenom lék. Hele, bacha! Už. Já bych tam radši nechodil do toho sektoru. Já slyším něco, co tady umírá, nebo... Pozor. Ticho. Tak, tady... No, oni už tady nemají skoro elektřinu, ale máme omezený čas. Jestli se tady to všechno vypne, to bude ještě horší. Bacha hlavně, jo? Pojďme radši tady dál. Jo, kryjou ti záda. Kabinety, co nesvítěj, tak samozřejmě zkoumat ne... Jo, to je vlastně kabinet toho načelníka. Co pak tady je za záznam? Tak tohle určitě potřebovat nebudeme. Zase vypnutý monitor, bože. Podle těch záznamů vypadá, že jediný způsob zastavit tu havarii je najít nějaký Hele, je super, že jim jako nefunguje počítač, ale že mu tady jede anime! Ježiši Maria, oni jsou fakt divný. Hele, tady je Donut Press, nemačkat. Co se stane, když... Hele, ty právě nevíš, co se tím asi spustila. Co když se vypustila nějakýho mutanta nebo něco tak? Pojď radši dál. To se mi tady vylecne. Šéf kanceláři. Hele, zvuky se donáší odsud, vypadá, že tam někdo přežil, musíme ho osvobodit. Jo, pověď, tady nesežrali. Tak jdeme. Cože? Ah, stát na místě, nepřebožuj se, stát na místě. Ruce za záda. Policie, nereaguj na výzvu, chová se agresivně. Střílej. Co se stává, nabíjej zbraň. Sakra. Jde to sem! Zdrej! Zdrej rychle! Jsem tady zapnutý v kanceláři. Rychle, zamči. Co to sakra bylo? Co to je za mutant, který tady ničí zdi? Nevím, vůbec zdi? Nebo ale šlo musíme... to po tobě, tak já jdu zkontrolovat situaci. Víš, počkej. Co to sakra je? Ježiš, ono to tady, nekoukej se Nedívej se do očí hlavně. Zdrhej. Bože. Kudy jsme teďkon... došli? Tady dolů, víš že? O tom, že teďkon nejde o ohrožení těch lidí, co tady jsou, a teďkon o naše ohrožení. Toho nás tady malém zabilo. Tohle vymlatilo dveře. Hej, tady je nějaká mrtvá doktorka. Další dvě mrtvoly, mrtvý personál. Vypadá, že život asi ještě hýbe, možná. Ale my nejsme doktoři, abychom ji zachránili. Hele, bohužel nemáme čas, musíme najít tu protilátku, nebo co tady bylo napsané v těch záznamech, dokud právě se tady nevypol světu a musíme tady zkontrolovat, jestli jsou nějaký lidi. Hele, pokračujeme dál. Sakra, slyšíš ty zvuky? Oni se dostávají odtamtud, vypadá, že tam je nějaký personál naživo, ale my se tam nedostaneme, tady všude požár. Bože. Budeme muset to obejít. Budeme muset to... Pozor, krev. To tam je, vidíš to? Co to je? Vypadá to jako pes? A co to je krev nebo co to... Naha, ne? Co to je? Taky mutant zase. No byl to teda mutant. Tady další. Dávej bacha. Jo. Co to? Počkej. Nestřílej, to je nějaký medvěd. Co to sakra je? Další mrtvola. Jak rostu, to ti přijde rostomil, teď je celý krvavej, teď jsou krvavé stopy. A on stojí pro, au! On stojí prostřed cesty, sakra, hasičák, rychle. Vlatně nějak, hasmě. To je po nás, ono to je
po nás! Bože, to jsou nějaký nové mutanti nebo co? To je nějaký teddybear. Teddybear. What the fuck? A co tady? Tady další, další mutanti. Další mutanti. Já bych docela potřeboval tu výbavu jak... Bacha. Přebij. Já mám teď skoro plný zásobník. Super. Bacha, krví bacha. Záda. Na těch záchodech tady něco je. Čistím. Prázdný. Nic tady už není. Tady super. Už taky ne. Hele, právě jsme se dostali do toho dalšího sektoru a vypadá, že je tady SCP 096. Právě to... To byl ten mutant, který nás tady malem zabil. Hele, tady musí být něco o tom mutantu, aspoň způsob, jak ho tady zabít, nebo jak se ho zbavit. Pokračujeme do sektoru. Aha, ono tu má ještě dvě dveře, jo? Thank you.